Ahoj, vítám vás tady Marty u dalšího videa a bude to zase FIFA 16 tab verze, takže na telefonu u mě a uvidíme, jak nám to půjde. Ukážu vám, možná nevím, jestli budeme hrát, ale konečně dokončil jsem 10. level a, dostal jsem Robina Lewandowskiego a koukněte se, stojí 382 639 korun. To je dost. A statistiky, info, to nechci. Jo. Má, energie má ještě dost. A teď bych jsem chtěl zahrát nějaký ten meč. Jaký by, aha, tady ještě musíme dát challenge. Takže takhle byl bych rád, kdyby to bylo za nějakého zlatýho, no tak nic, no. A koukneme se tady, střelce nechci, pravýho beka taky ne, tak tam dáme tadyhle, tebe bychom mohli dát tadyhle a tadyhle, aby nám, ne, a tadyhle, tady se nám udělá takovýhle ten zelený čtverec a uvidíme, jestli by se měl třeba někdy změnit taktiku nebo tak nějak, tak mě to nevadí, napište to klidně. A tadyhle z toho by jsem chtěl changenout. Tady uvidíme. Máme tu dost hráčů, ale já, protože jsem velký fanda Bundesligy, tak dáme, aha, on je střelec. Dáme, ne, tady tohoto necháme a místo něj dáme levýho beka. Ne, místo něho. Já tě chci vyměnit do prčice. Swap. Tak, tady za něj. Tak OK. Ano a jdeme hrát. No, tak už se nám to načítá. Tady máme, jak jsme dobrý, tak jako není to až tak dobrý. No, takže meč. Ano. Tadyhle bych bral radši tady ty. No tak to radši ne. To radši dáme takhle. Budeme hrát in-home. Doma. Takže nám to půjde líp a uvidí. Máme teda a no toho si nevšimejte. No tak se loaduj. No pojď. Tak. No hni se. Nebudu riskovat, aby jsme ztratili hned míč, takže zůstaneme zde. Tak pojď, běžím, ještě běžím. Tak a... Ne, já to chtěl nacentrovat, ty vole. Jediná věc, která mi vadí na FIFA 16, že tu
tu mám, když dám šut a dám to na zelenou čáru, jako na zelený, jako na max, nebo takhle na nejmíň, takhle nějak, tak rána letí při zemi. A ve FIFA 15 tam jsem to trošičku takhle narval a bál jsem se, že přestřelím už. Tak to mi ze začátku někdy dělalo problémy, když jsem to hrál a jinak hraju žádný problém, nic. Jediné, co je tady na tom fakt výborný, je, že když dosáhnu 10. levelu a víc, tak já jsem teda dostal Robena Lewandowského a dost mě to překvapilo. Byl jsem úplně happy. Úplně něco jiného to pro mě bylo oproti FIFA 15, protože tam, když jsem překročil ten 10. level a hele, gol, Robin Lewandowski, no tak jsem to měl tak, že jsem jenom dostal 200 a nic víc. A tady jsem dostal hráče za 300 000, pak ještě 2000 plus a zlatý pech. Tak jako tady na tom to se mi líbí nejvíc. Jediné, co je možná blbý, takže to zabírá víc těch giga, ale mně to až tak moc nevadí. Tak. Ano. Ne. Shit. Tady to je taky dobrý. Jsem si vzpomněl, že ty protihráči jsou úplně dementi, takže vy, jakožto hráč, tak on běží proti vám a místo, aby udělal nějakou kličku, tak prostě běží. A když tak vám to i předá nebo nahraje. Tak jako si myslím, že to bude, že je to dobrý, ale čím větší level, tím větší obtížnost jako u FIFA 15. A tam už jsem to na 50. levelu, což je finální level, utnul, protože už mě to moc nebavilo, dokončená hra to byla a už jsem hrál jakože jenom o peníze, o hráče a tak možně. No a když jsem to dohrál, tak vydali FIFA 16 a to bylo přesně na to a já měl ještě FIFA 15 stažen a tady to taky, FIFA 16 a mně se to hrozně sekalo, tak jsem si odinstaloval 16 a myslel jsem si, že 15 budu ještě někdy hrát. Ale ono ne, nebavilo mě to už moc tak a přestal jsem to teda gameovat a myslím si, že tady to je úplně něco lepšího. Sice já jsem byl z FIFA 14 ještě zvyklý na ty na šmek, na trhnutí prstem a že to jako byla střela, která stačila na ten gól a bylo to dost dobrý a no, nebudu moc komentovat. Tak. Pojď, ne, pojď, Čepan, vyběhni. Dobrý, čekáš už tady. Čepan, chytni to. No, tak, ne, takhle jsem to nemyslel. No to je jedno. Máme furt míč, to je hlavní. No, dlouhý pas.
a sprint. Hele, a už máme dalšího na nabídku, kdo chce dát góla. A má smůlu, nevím, kdo to je. Rode. Chudá. Nezávidím. Ale zatím, jak vidíte, hraju dobře, možná budu muset střídat kvůli nějakému hráčovi, že se jako nějaký ten stůl natáhne. A teďko nepoločas, halftime. A pak, jestli nám dají góla, tak půjdeme do prodloužení. Poběž, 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 poběž. Jo, hezky, jo. Ale tady to bylo moc asi úkol. No, to je jedno a... Ne, shit. Pohoď. Jo, good. Dobrý zákron, dost dobrý. Jo, pojď, ne. No, pojď, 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 pojď. Ještě poběž. Poběž. Poběž dál, dál. Co jako offside? No to si ze mě jako děláš prdel, vždyť to offside nebyl. Ale tak když to takhle neznamená, tak mě to jedno. Ale já furt vítězím, to je hlavní. Pojď. Jo, hezky. Hezky ty. Takhle dobrý prostrčení na Krose. Rode. Lewandowski. Lewandowski znova výborně zakončil. Golman se jenom ohlédl, nebo ne? To je jedno, ale 2-0 Robin Lewandowski. Jo, zkoušel to, ale nešlo mu to. No. A uvidíme, jak nám to půjde. Znovu. Ne. Dobrý. Máme mít, ale musí... Jo, takhle se mi to líbí, hoši. Takhle hrajeme sport. Do prčice. Jo, Robin Lewandowski. 3. gól, hat-trick. Robin Lewandowski. Hat-trick. Jo, tady to byla zásahovka od Robina Lewandowského. No. Ano. Ne. Nevadí. Pojď, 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 poběž. Ne. Ale tak nevadí. Teď získáme míč. Pošleme ho na něj. Ten ho pošle. Buď to udělá, takže zase naťukne Lewandowského. Vypadá to tak, že... Ale tady to nebude Lewandowski. Tohle to bude na Krose. Kroos. Břevno a to byl gol. Ej! No tak to bylo něco. Kroos. Hezky. Tak tomu bych rád zatleskal, ale nechci. To byl gól jako se štěstím.
Co to bylo? Okay. Tak to fakt bylo něco. A už je to 4-0 vlastně, co? Lewandowski dal 3. A teď Kroos zvýšil na 4. No tak to jsem o sobě nevěděl, že jsem takhle dobrý. Ale je to dobré, zatím vítězíme a vypadá to, že na prodloužení se nepůjde. Že to vyhráme. A ještě v takovémhle jako zápase turnajovém. Tak uvidíme ještě. Nechci se chválit předčasně. Rode. Dobrá výměna. Vypadá to, že nevím, Ginzek dá 5. gól, ale nevím to jistě. No tak ne. Tak ho nedá. Chtěl jsem ho dát tím přehozem a ono mi tam vadilo tady to, no. No tak nic se neděje. Vítězíme 4-0. A ještě nás čeká je asi tak 3 zápasy. Uvidí se. Tak co to bylo jako? Jak se tam rozmáznul? Nevím kdo. Ne, tak seš furt v offsideu, už nejsi. No tak jeho to nepřekvapilo, ne? Tak příště budu dávat asi silnější ráno, no. Ale tak vyhráli jsme. Jo. Hurá, hurá. Jo. Takhle jsem to ještě nikdy neměl. Já když jsem vždycky hrál, tak jsem vyhrál s 1 gólem. A většinou jsem prohrával, protože mě penalty moc hrát nejdou. Ale tak tady to je fakt něco. V prvním poločase 1, a pak to v 60. minutě dal 2, po 6 minutách další a pak Kroos ve 73. No tak jako já nevím, co bych si mohl přát víc. Možná překročit 20. level, aby jsem mohl dostat třeba Messiho. No tak teďka Los Angeles Galaxy, to je na mě moc dobrý tým, takže možná to prohraju a prohraju celý turnaj. Nejsem si jistý. Kdybych to vyhrál, tak štěstí, tady to nevypadá na štěstí, je to ale štěstí se na nás usmálo, máme tu záchranu, tady Dlens RM, stečko, jak je na tom Robin, když tak ho budu to měnit, tady info, ne ještě, jo, ještě máme hodně energie, takže asi se vrhneme na ten zápas s Los Angeles Galaxy a uvidíme, možná to celý prohraju, doufám, že se na mě vy nebudete zlobit a
nepřestanete mě třeba kvůli tomu i sledovat, ale mě je to možná ukraden, nevím, budu prostě točit další videa. Možná lepší, možná ne. Ale teď se přesuneme na zápas s Galaxy Los Angeles. No pojď, jo, loaduješ. Střelu teď se mi nechci dávat, zase to rozehrajeme úplně stejně. Jo, teda takže nahrávkama, aby jsme trošičku před to dostali sem do jejich poloviny a možná jim dali góly, ale tady to už je věc, které já se teda hrozně bojím, že já to nahraju jim. A já to nechci jim nahrávat. Proč až teď? Prečo? Prečo já? Jo, ale tady to jsme měli mít teď menší štěstí a tady to byl nádherný zákrok Krose asi. Nevím, jestli Krose nebo koho. Ale já se bojím, že teď vypadnu, jako včera naši hráči. Teda v hokeji, ale ne ve fotbale. Se toho hrozně moc teda bojím. Hlavně tady ty debilní hlavičky, kde byla dost zbytečná. Ale už jdeme, už táhneme na bránu. To je ulice, ty vole. Ulice jako prasa. Pojď Robin. Robin Lewandowski. Robin Lewandowski, go! Way! Robin Lewandowski. Nádherně se uvolnil. A pak golman. Já už si myslel, že to dostaneme góla, ale nádherně se ukázal, že hráč za tolik peněz. Sice já jsem ho nekupoval, já ho dostal, ale za tolik peněz má aspoň dobré využití. Že teď vyhráváme a prostě daří se nám. Teď se mi začalo teda hodně dařit, když jsem vyhrál tady ty dva zápasy, teda jeden zápas, omlouvám se, jeden zápas. Možná vyhrajeme i tady ten už, ale bojím se toho a uvidím. Jako co? To jako mělo být co? Jakože faul? Tak to se ze mě děláš srandu. Ne. To mi za to jako nestálo. Ale asi to chytnu, bojím se, ale... Jo, on to minul, to je debil. To je debil. Má penaltu a on to mine. Mine penaltu. Jako neříkám, že já jsem nějaký mistr na penalty. Ale myslím si, že jako tady tu penaltu bychom proměnit my jako můj tým mohli. Nevidím na to. Jo, dobrý.
Bylo to na Robina. Uej, tak to byl nádherný gól. Fakt nádherný. Doopravdy druhý gól Los Angeles. A to je teprve v první polovině. Teda, no pomalu před poločasem, ale už vedeme 2-0. To je fakt něco. Fakt hodně. Týkám to znamená to neskurvit, doslova. To neskurvit. A uvidíme. Do prdele. Jo, kdyby se vám zdálo, že mluvím moc, prostě stačí napsat komentář, nemluv moc prostě, ale bojím se, že si toho komentáře všimnu. Teda, já je moc nečtu ty komentáře, ale je možné, že to, jak mi zabzučí hned telefon, tak že se na to kouknu, přečtu si ho. Jo? Takže uvidím. Tak to bylo dobrý. Nádherný zákrok od Roda. Máme tu Levandovského, jestli ten někomu nahraje. A vypadá to, že hezky jsme nahráli i. Že dáme další gól. Co? Co? Tak ještě nahrajeme tam na Roda. Ne, on to chytil. Dávno. To je nemožné. Takhle to zahrát špatně. To už jako já nemůžu. Jsem měl vystřelit, vzít to na ně a vidělo by se buď to gól nebo ne. Ne, do prdele. Znova ne. Tak už jo. Jo. A na Robina Levandovského. No tak to je dobře. Nice. Nice, jo. Ne, no tak tady to je fakt na sračky. Uzavřít mu cestu. Dobrý poločas. A my to rychle přejdeme. Robin Lewandowski, 2 góly v prvním poločase. To je jako z Minecraftu ty hlavy. No tak. Dobrý držení, jako držení to ne. Střely 3-1, jako dobrý. Znovu střely na bránu 3-0. Takže nějaká ta první střela, co na nás šla, tak to šlo asi vedle dost hodně. Jo, jinak dobrý. Jedině tady dole jsme horší z těchto 2 týmů, jinak výborně hrajou. Teďko nikdo nesimuluje a vypadá to, že jestli teda nezačne simulovat, to by mě nasrali, že bych jim rád nakopal prdele pěkně jednomu za druhým a nevím co všechno ještě. Prostě bych je rád zabil za to. Tak uvidíme, buď to, jestli to nebude někdo dobrý, tak ho neprodám, ale jestli to bude někdo z těch bronzových, těch sraček, doslova, tak to jako se na mě nebudou asi muset zlobit, protože v tak dobrém týmu se takový sračky angažovat nebudou nikdy. VTF? Kdo to je? Jaký to byl, to je jedno. Ale
teďkon furt prohrávají 2-1 a teďkon Kane. A vypadá to, že Lewandowski jim napaří dalšího góla a nenapařil. To je blbý. Jak to, že tam nikdo není? Hmm. Hmm. Tak to byl jako zákrok dne asi. Tady to, jak mu přelítnou přes záda. Nahraj. Dobrý, nahrál si. Dobrýmu hráčovi. Musíme dát prostor i těm horším. Sice se mi to nechce dělat, ale tak, aby furt všechny góly nedával ten nejlepší hráč ze všech. To mám já v týmu, tak musíme, no tak ať si ho dá Robben, nebo ne, ať si ho dá Rode. Tak tady to už jsem si asi posral, co? Dost, no to. Tak to jsem pojebal pořádně. Uej, střela k tyčce a nádherný gol od Roda. Uej, 3-1. No, uvidíme ještě. Teďkon by se mohli začít obávat, že to prohrajou. Já už bych to teda zabalil, že už bych jako na to neměl nervy, ale já, protože kdybych měl třeba v záloze Roda, tak jasně, nevykašlu se na to a použiju ho. Vystřídám ho za nějakýho sračka útočníka a dám góla nějakýho aspoň. Ale tady toho... No, nechtěl bych to udělat. Jsem rád, že máme Roda tady, pak až dohraju, tak ho dáme asi na střídačku, aby si odpočinul, že nebudu asi hrát. Pak potom. A teď střela, pojď Rode. Uej, Robben Lewandowski, proč Rode? Robben Lewandowski dává na 4-1. Je to možná dál někdy, jo, Robben, nebo kdo? Rode nebo Robben jenom dávali góly. To je jedno. Pojďte hoši. What the fuck? Jo, tak tady to se mi zalíbilo. Jo, není. Už je to pozdě možná. Není? Dobrý. Je. Jo, no, to říkám offside. No, tak uvidíme, hošáni. Možná, že by to mohlo vyjít. Vyjít. Co to bylo? Pojď. Jo, dobrý.
Ruben Lewandowski. Dobrý, 4-1. Jenom Robben a Rode. Tak to jako se mi líbí, takhle hrát. Pak dal od nich jenom Kane, ale tak. Když dal góla jenom Kane, tak já se nezblázním, mně se to líbí. Ale, level up. Tady ten zápas byl dost dobrý teda. Takže tady rozbalíme pek. Nevím, vemu ho nebo ne. Já beru zatím. Teď budu brát všechny. Aby jsme když tak v případě ohrožení mohli nasadit někoho, kdo by nám pomohl. Musíme to nechat teď chviličku. Jo, dalších 200 korun. To bude level 13. Hele. Mípek. No tady to není nic moc. A proč taky nic moc? Prachy. Bral bych je, ale nechci je. Open pack. Teď to není žádný pack, je to rovno karta. Jo, já o tom vím. Ještě máme něco? No, už jenom jeden. A už tak nic. Jenom 80 korun. Ale dobrý. Teda 30, ještě míň. Ale tak, bereme všechno. Ano. Tak co Robben? Mám ho dát teď. Mám končit nebo ne? Uvidím. Tady toho vyměníme, protože nemám už zájem o žádný bronzový strajdy. Tak ho vyměníme za... Když je RM, tak ho vyměníme za to samý, ne? Mám chuť mít samý goldy. RM, tak se koupneme. RB. RM máme tady RBčko, tedy ještě se koupneme. Místo Japonce. Sestavíme takhle tým a pak to asi už ukončím. No tak bereme Rusáka, dobrý. A pak to ukončím tady dnes. Dneska to teda ukončím a možná zítra bychom mohli dát další, ale to jak se uvidí. V žádném případě takhle to nechci mít. Někoho místo centerbacka. Není centerback, je jenom CM. Jo, CM je tady. CCM. Jo, tak toho radši ne, aby nám to nerozhodil ten čtverec. LM. Máme jenom RM, ST. Tady máme ještě pak další ST.
Musíme každopádně vystřídat všechny hráče tady na ty přední střídačce, musí tam být všichni. Možná pak bude tam nějaký stříbrnej, no to tam ani nebude. Že tam nebude nikdo zlatý, no. Až na pár kluků, co to hrajou, no. Jo, takže místo něj dáme GKčko, no. Tak tu nám ještě vycházejí. Máme ještě jednoho golmana. No. Budeme muset prostě počkat. No, dobrý. Měl jste s tou svojí prdelí. Tak. Jo, máme to všechno vyměněné, což golmana nebudu měnit, LB, levýho beka. Co? Jo, to radši, jo. Left back. Tak pak máme CF. Nemáme, ale nechci tu mít tady toho. Takže místo tady toho CM tam dáme CF. Místo tady centerbacka tam dáme bude to teda takhle. Už to vypadá o dost lépe. Půjdeme asi na Bundesligu, jak to vypadá. A já se asi s váma rozloučím nebo tady to asi dohráme. Co říkáte? Mám to dohrát? Asi jo, co? No není to livestream, tak nebudu říkat co asi vy. Tak já to dohraju. Tak. Už se nebudu vracet. Hráče tam teď nechám být, jo, takhle to chci mít. Jsme už lépe rozestavění a uvidíme. Tak. Jo. Do hry. Loading, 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 loading. Loading, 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 loading. Going to game. Takže začíná se hrát a uvidí se. Wait, complete. Nějaký missions. Asi. Je to complete. Tady máme ulici jako prase. A shoot. Škoda. Musíme na to vzít Levandovskýho, ten umí líp střílet. Jo. Mhm. Je. Výborné. Ne, tak tohle není moc výborné. Tak teď budeš hejbat prdelí, když si ho odtu
No tak to bylo, když si tu nahrávku řekl, tak si měl hejbat prdeli, aby si tam doběh asi, ne? Jo, tak to bude něco. Jo, dobrý. Rodego! Rode! A teď konečně potřebuje Robin, tak asi budeme muset kvůli němu pak už ukončit pak tu hru, protože on už asi na to nemá, budu mu muset dát odpočinek. Ale dobrý, zatím to dáváme. Zatím vyhráváme hlavně. No dobrý, takže trochu jsme do něj žduchli, toho asi jako, co to je? Lek, tak přenechává míč. Ale vlastně, když tady ten zápas vyhrajem, tak jsme po druhý vyhráli turnaj. A jo, tak to je krutejší. Musíme to udělat ještě více krutejší. Uej, Robin Lewandowski. Tak a teď kvůli němu už zpomalíme na to táhnutí, tak už jenom bude jako ten pomalejší běh. Balch. A uvidíme. Dobrá šajtle, golman neví, jako debil, neví. Prostě nemohl. Já se o toho Robina tak bojím, že jako já nemám žádné ty lékárničky a tak, takže jako ho budu muset něco jiného udělat. Možná, že tréninky by to dělají. Tak jo, pas, dobrý pas. No, úplně volný hráč je náš. Ale tak pojď ještě, Robene, pojď, prosím. Udělej to kvůli mě. Robene, dobrý. Už můžeme zpomalit, teď trošičku zrychlit. Ale prostě je to fantastický Robin Lewandowski, co dal druhý gol v tomhle zápase v 30. minutě a nádherně ukončuje tady nebo teď ten další útok a možná, že budeme po druhý mistry. Tak to by se mi líbilo. To by bylo fakt něco dobrýho. A já asi se rozhodnu, že budu tady ty točit vždycky a je budu hrát jako sám, nebudu to točit a že budu točit vždycky jenom před 10., 20. levelem možná. Nebo před každým level upem, ale tak to bych točil skoro furt, víte, tak nevím. Budu točit, když na to budu mít prostě náladu, jako dneska třeba. Pojď, ne. O spinách. No tak takhle nutím já hráče do útoku. Útok.
tak jako, co to furt je? Chudák Robin, ať je na tom dobře. Je na tom dobře, zvedl se. Výborný. Musíme mu dát teď odpočinout. Odpočinek menší, takže. Ale Roda moc šetřit nechodlám o to, nechodlám. Ej, hezky. Hezky, kamaráde, hezky. Jo, poločas. Dobrý, tak teď už to jenom ubránit. Musíme se budeme už hrát dozadu, 3-0 mist. Stačí zatím a uvidíme, jak budeme hrát. Dali jsme 2 level upy teďkon. Za level 12 jsme dostali 1000 těch HP. Tak jsme to bylo hned přičten jako na to a za tu 1000 je level up, tak jako proč by ne? Ale tohle to chce být go. Ne, ne, vůbec. Tak to je hruza. Hrůzoucí. Že bychom to vyndali tu palku. To je jedno. Nechám ho už dokonce tady ty hry v obalu a pak od příště už budu dávat jenom let's play bez krytu. Myslím si, že bez krytu to bude lepší. Že bude líp možná slyšet tak. To je hrozně to hučení. Pojď. Nine. Pojď, poběž. Zrychli. Musíš to ubránit. Jo, tak toto byl nejlepší zákrok. Možná si říkáte, teď proti Los Angeles Galaxy si prohrával už touhle dobou a teď vyhráváš, tak proč to je tadyhle? To je jasný. Oni jsou větší lemry než já. Ale bojím se o sílu Lewandowského. O tohoto hráče. Jak jsem to dal kousek před něj, no. Na něj, no. To teď letěla ta přihrávka, no. To je na jedno, musí si teď odpočinout. A tady tím zápasem to ukončím. A uvidíme. Oj, tak to bude něco. Nebo ne? Oj. Oj. Takže i gól. Bude to 4-0 nebo 4-1? Vypadá to, že to vyhraju. A bude to 4-0. Uvidíme. Teď počkáme, ubráníme a bude to v suchu.
Ne. Podvyšli jeho. Dobrý, Levandovský, nevadí ti to asi moc, ne? Že nedáš teďka možná 5. góla. On ho stejně nedal. I jako to byl faul možná i. Jako to spíš byl faul. To je jedno. Už je to jedno. Jsme furt na jejich polovině, možná, že tady to vyslání Robena, no tak ho nevyšleme, no. Ale možná, že by měl menší šanci dát ten gol. Ne, on jako ne menší, Robben spíš jako hrozně moc zalikal, ale no, nebylo to tak. Dobrý, tak vyhráli jsme šampionát, teda tady ten turnaj, všichni se radujou, jsou happy, prostě happy. Jo, kluci teď mají hrozně moc sil, budou se slavit a uvidíme. No tak jsme to skipnuli, nebudeme sledovat, jak si jdeme pro druhý pohár v řadě a příště se dáme pauzu, ještě ne. Jestli se nám toto... No tak já, Marty, se s váma loučí, těším se na vás u dalšího videa a